Dneska vyšel článek na Praze IN, kde jste se vyjádřila k napětí mezi Romy a Ukrajinci. Můžu mít jenom takový doplňující dotaz? Ano. Ty novináři to napsali tak, jako že tady je titulek Němcová Romům. Pracujte a nechte Ukrajince na pokoji. Vy jste to takhle řekla? Ne, takhle jsem to určitě neřekla. To znáte ty titulky. Ten dotaz byl na to, že se nějak vyjádřil pan senátor Čunek, ale toho neumím přesně citovat, jo, abych to neskreslila. Já jsem tam naopak říkala, že si myslím, že nejde jenom o otázku Romů, ale že tady je i jako z té majoritní části společnosti a taky na ukrajinskou, na tu ukrajinské uprchlíky, kteří tady jsou, a že si myslím, že ale ti, kteří, a to se nějak vybavuju, snad, že to teď budu říkat přesně, ale že ti, kteří dostávají pomoc, tak by měli nějak podporovat, aby ta pomoc poskytnuta i těm ostatním. V tom článku je taková citace. Oni jsou, to je teďka čtu, jo, citaci. Oni jsou ti poslední, kteří by měli protestovat proti tomu, že stát dává podporu uprchlíkům, kteří k nám utekli, aby zachránili si své životy. Podpora Romů ze strany státu je mnoho let maximální a společnost je k této menšině velkorysá. Takhle to napsal Praha IN. Je to vaše citace? Já myslím, že ten smysl to je. Jestli jsem to řekla takhle přesně, to nevím. Ono to zbuzuje, nebo ten článek, víte co, Němcová Romům, to je jako, že vzkazujete nám všem Romům tohle, že bychom měli teda pracovat? Ne, tak rozhodně jsem to takhle neřekla. Mně šlo smysl toho mého vyjádření to v tom, že mě štve, že některá část Romů vyvádí ublížení, kteří prostě jsem utekli před válkou a vymezovala jsem se proti těm křiklounům. A chtěla jsem, a zároveň jsem říkala, že to nejsou pouze oni, ale že je to i část teda té majoritní společnosti, která se takhle chová, a že to odsuzuju a že si myslím, že ti, kterým společnost pomáhá, tak mají být solidární s těmi, kteří si tu pomoc zaslouží také vedle nich. Nebylo to namířeno proti romské komunitě, nebylo v tom žádný, nehledejte v tom žádný můj rasistický postoj nebo něco, co bych považovala za naprostou obludnost. Další citace. Divné je, že proti jejich podpoře protestují právě ti, co mnoho let sami pobírají sociální dávky. Ty lidi, myslíte si, že i přesto, že pobírají sociální dávky, myslíte si, že nemají právo na demonstraci? Myslím si, že nemají protestovat, aby byly poskytována pomoc i těm, kteří to také potřebují. To byl ten smysl toho mého vyjádření. Ne smysl v tom, že kdo někdo pobírá dávky, nesmí mít žádný názor, ale nepřipadá mi normální, aby ten, kdo dostává od společnosti pomoc, aby bránil, aby podobnou pomoc dostal ten, kdo ji taky potřebuje. To je, já myslím, že to je úplně jasný, snad, že tohle lze pochopit. Jo, ty lidi neříkali jenom tohle, ty lidi mají nějakou obavu o svůj život, protože žijou v místech, kde žijou, a setkávají se s určitými excesy, třeba i s tím, že nečasto třeba policie chce ty jejich výtky nebo respektive ty jejich věci i řešit. Takže to je jenom jakoby obraz toho, co ty lidi zažívají, a že se dostávají vlastně do situace, kdy v uvozovkách cítí, že tahle společnost s nima nepočítá, tak proto se možná i takovýmto způsobem chovají. Já myslím, že s nimi počítá. Že opravdu, když se podíváte na tu podporu, která jde, a já ji považuji za potřebnou, zejména ve vzdělávání, a v tom, aby dostali příležitost děti získat prostě takové pozice, pro které mají talent a uplatnění a tak dále. O tom netřeba mluvit. Takže tu podporu dostávají. Jestli někdo má pocit, že ji dostává menší, já dostávám třeba řadu námětu nebo připomínek od lidí, kteří jsou těžce fyzicky nebo psychicky handicapováni a vůbec nevím, jakou barvu kůže mají a jaké jsou rasy, ale stěžují si na to, že třeba ten sociální systém jim neposkytuje takovou možnost, aby mohli tomu dítěti svému být 24 hodin k dispozici, a strašně to vyčerpává. Ten článek skutečně takhle zní. Němcová Romům, pracujte a nechte Ukrajince na pokoji. Ne, to není moje slovo. Dobře, tak jo. Budete se třeba proti tomu nějak bránit, nebo ne? Já nevím, já se podívám, já jsem to ještě neviděla vůbec, ten text.
tak se na to podívám, děkuju. A pak se rozhodnu. Děkuju moc a děkuju za tohle. Naschledanou. Naschledanou.